V letošním roce si připomínáme několik výročí významných pro obranu naší země. Žádná armáda se neobejde bez své zálohy a ani my nejsme výjimkou. Války nevyhrávají pravidelné armády, ale armády, které se budují ze záloh. Aktivní záloha armády České republiky, aktivní záloha ozbrojených sil České republiky byla zřízena zákonem v roce 2004, nicméně už od roku 1999 se pořádala dobrovolná cvičení, kam chodili vojáci, kteří měli zájem se účastnit na obraně státu. Do aktivní zálohy jsem vstoupil v roce 2017, to už jsem 2 roky vedl Pražskou záchrannou službu. Evropa a evropské metropole se měnily tak, že ten civilní sektor byl zasažen těmi teroristickými útoky, kdy vždy docházelo ke spolupráci mezi IZS těch jednotlivých zemí a armádou. A na konferencích jsem viděl ředitele jednotlivých velkých záchranných služeb, že ta armádní zkušenost pro ně byla přínosem, protože urgentní medicína se obecně vyvíjí vždycky na podkladě válečných a vojenských zkušeností. V roce 2002 vznikla potom aktivní záloha dobrovolná, to už bylo několik jednotek, které byly pravidelné, a v roce 2004 potom aktivní záloha, která v té době měla 21 jednotek, 14 pěších rot a 7 jednotek u bojových útvarů. A v roce 2016 byl schválen zákon o službě vojáků v záloze a na jeho základě se výrazně zvýšil jak počet jednotek, tak počet jednotlivých vojáků. V současné době máme 56 jednotek, celkem je to přes 4400 vojáků. V rámci aktivní zálohy jsem byl nasazen na zahraniční misi, kde právě jsem si uvědomil pokoru toho, jak dobrý život žijeme tady u nás, a ta zranění, která Českou republiku míjela a budeme si všichni přát, aby ji míjela i dále, tak právě na tomto nasazení bylo potřeba zvládnout. Naučili jsme se taky dávat tu situační bezpečnost, to znamená, učím své lidi dávat na sebe pozor a soustředit se i na okolí, nejenom na toho pacienta, což nakonec umožní jak záchranu pacientů, tak návrat všech v pořádku domů. Ta struktura jednotek aktivních záloh je docela komplikovaná. V zásadě teda jsou jednotky pod pozemními silami, pod vzdušnými silami, speciálními silami, teritoriálními silami. V podstatě všude tam, kde je potřeba doplňovat vojáky z povolání, všude tam, kde je potřeba v případě nutnosti povolat nějakého specialistu, odborníka, kterého armáda běžně nemá k dispozici, tak tam všude jsou místa pro vojáky v aktivní záloze. Ve chvíli, kdy jsou lidé, kteří nabídnou svou civilní profesi pro armádu, v armádě se naučí vystoupit ze své komfortní zóny, tak nahradí vlastně původní branou výchovu ve vyučovacím procesu a vede to podle mého názoru k zodolnění celé republiky. Pokud někdo chce sloužit, musí samozřejmě splnit nějaké základní podmínky, to znamená zdravotní způsobilost, věk, občanství, trestní vezuvonost. Ale pokud toto splní, tak si může v současné době docela vybírat, kam může nastoupit. Těch míst je skutečně hodně. Může to být u mechanizovaných jednotek, střelec, kulometník, může sloužit u minometu, může sloužit v dělostřelectvu, může být logista, může být lékař, zdravotník, může sloužit jako specialista IT, může sloužit jako specialista třeba analytik, zpravodajec. Těch míst je skutečně hodně a zájem je dostatečný pro postupné navyšování a není dostatečný tak, jak bychom potřebovali. Potřebovali bychom mnohem víc. Jsem přesvědčený, že každý člověk, který tady žije, by se měl podílet na něčem, co slouží všem. Někdo může sloužit v armádě, třeba, jiný nemůže nebo ho to nebaví, tak může sloužit jinde.
může pomáhat v charitě, může pomáhat jako dobrovolný hasič, může pomáhat jinde. Ale pokud může, tak podle mě by měl sloužit i v ozbrojených silách, měl by se na tom podílet, protože to služba vlasti je a bohužel situace je taková, že bez tohohle se neobejdeme.